Takže teď se tady bude odehrávat pracovní činnosti výroba z vosku svíčky. Zatlačuju tohle a teď si to nahřeju znovu. To je nějak pro. A to nevadí, že je to dlouhý. No ze začátku ti to křikne vyšlo. Ale vypadá to pěkně. Majko, to vám dá. Majku, jak to vám dá? Adelo, neboj se to dát blíž k tomu vosku. Jak to vám dá? Ano. Dneska, i když jsem to nevěřil. Na ten vos. Na co, jako? No to bráničko položí na ten vos. A teď na ten vos. No by se to měl tam pokládat. No, to je to. Paráda! Taková, to říct, trojúhelníková a teď to je klasická, tak točená, takhle, no a to bude pronošit všechno a čau. Takhle vypadají svíčky. Tak ten kapel je tvůj.